Co pak to máte, pane kolego? Záruka spokojenosti. Dobrý, ne? Blá, spokojenosti. A když klienti nebudou spokojeni, tak co jako? No, když nebudou spokojeni, tak Fairbank platit nemusí. Jak nemusí? Platit se přece musí. No, nemusí. Ale musí. No, nemusí. Musí. Nemusí. Musí. Nemusí. Musí! Nemusí. Musí! Musí? Nemusí! Musí! Platit se musí! Když nejste spokojeni, u nás neplatíte. Zkuste změnu. Airbank. I banku můžete mít rádi.